V Jihomoravském kraji vzniklo nové místo, které se snaží díky moderním technologiím pomoci s péčí o dospělé lidi s lehkým až těžkým mentálním postižením nebo se sníženou soběstačností. Nacházíme se v prostorách pobytové sociální služby Šebetov, kde jsme díky agentuře Jinak současně naimplementovali telemedicínu, asistivní technologie a posadili je na infrastrukturu 5G sítí. Tak celý ten projekt my jsme vlastně postavili úplně od nuly. Vlastně jsme se neměli ani kde úplně přesně inspirovat. Jediný, kdo měl malinkato, kde jsme mohli využít nějaké už drobné znalosti, tak byl kraj Vysočina. A o co tedy zjednodušeně jde? Je to kombinace takzvaných asistivních technologií, což už mnozí lidé třeba znají s tím, že mají nějaké chytré hodinky nebo nějaká tlačítka nouzová s medicínskými přístroji a celé to je propojené v rámci takzvané jakoby sítě, proto mluvíme o telemedicíně, o jakési softwarovém řešení, což v podstatě v reálném čase se stává to, že sestřičky, které se starají o toho svého klienta, pacienta, konzultují tu péči s lékařem, který nemusí být přímo na místě a on ani tady není schopen být 24 hodin a vlastně veškeré výsledky, které získávají z těch přístrojů, vidí ten lékař v podstatě ve stejném čase a je schopen reagovat na to úpravou léčby či třeba nějakými pokyny. Moderní technologie jsou vlastně důležitou rolí teď součástí naší práce. Mají potenciál zvyšovat kvalitu poskytovaných sociálních služeb, zjednodušovat práci pracovníkům, snižovat administrativní zátěž a přispívají nám také k tomu, že vlastně máme více času na naše uživatele. V běžném provozu pobytové sociální služby, která pečuje v domově se zvláštním režimem o necelých 60 klientů s různými potřebami dlouhodobé podpory, byl zaveden systém umožňující průběžný monitoring na dálku. Pomáhá například monitorovat vitální funkce, detekovat pády nebo sledovat stav klienta na lůžku či v křesle. Díky tomu lze včas rozpoznat zdravotní komplikace a rychleji na ně reagovat. Tímto vlastně posouváme a zvyšujeme kvalitu poskytovaných služeb, ale i bezpečí našich uživatelů. Celý projekt nebylo jednoduché v Šebetově implementovat. Jsme tady tím, že jsme propojovali 3 různé technologie, což je 5G, který zajišťuje vlastně to, aby všechno fungovalo a ten přenos dat byl opravdu bezpečný. Bavíme se ovšem o budově zámku a pavilonu, který je postavený v 70. letech a jedná se tedy v podstatě o Faradayovu klec. Dodavatel 5G signálu musel vymyslet, jak signál jenž je venku dostane dovnitř. Nakonec se to ale povedlo. Další oříšek bylo to, že jsme si řekli, že nechceme jenom telemedicínu, ale chceme to propojit právě i s asistivními technologiemi, protože nám to dávalo velký smysl. A ještě jsme si vymysleli, že chceme, aby všechno, co se tady udělá, tak aby mělo jednu platformu a různá uživatelská rozhraní. Což se nakonec ukázalo jako jeden z největších oříšků, na kterém v podstatě pořád ještě pracujeme, ale už začínáme být u konce a začíná ta platforma opravdu být taková, jakou jsme si představovali, že bude. Ale to je právě ta unikátnost celého tady tohoto projektu. Sociální služby Šebetov svým příkladem ukazují, že moderní technologie mohou být konkrétní oporou v péči pro klienty, jejich blízké i samotný personál. Je důležité zmínit, že nasazení technologických inovací nebo nových řešení do provozu sociálních služeb je pro ty poskytovatele opravdu nové, mnohdy neznámé a potřebují v tomhle podporu. Agentura Jinak poskytla sociálním službám Šebetov podporu prostřednictvím projektového, finančního a technologického managementu. Ten technologický management neboli podpora překladu potřeb klientů, potřeb personálu do toho technického řešení se projevila jako jedno z těch stěžejních podpůrných nástrojů, které jsme jako agentura Jinak mohli poskytovateli sociální služby Šebetov nabídnout. A je to určitě inspirace, kterou budeme dál replikovat do dalších zařízení. Já myslím, že to je důležitá součást celé společnosti a celé České republiky, protože tak, jak
ubývá odborníků, respektive bude jich potřeba čím dál víc a nebude jich dostupnost vysoká v jednotlivých oborech, tak si musíme vypomoct technologiemi. A toto je příležitost, jak nejenom v medicíně, v nemocnicích, ale právě v sociálních službách a v těch pobytových zařízení. Nejde jenom o zámky, stavíme spoustu těch menších komunitních zařízení, jak dostat tu péči a ten dohled o ty klienty přímo až k ním, když to řeknu, až k tomu lůžku. Takže to je jako vize. Tady se získaly prostředky z Národního plánu obnovy. Celý ten projekt stál 10 milionů korun, ale zároveň to není projekt, který se jako utratil, něco se udělalo, on je živý. Ono se vlastně dál pracuje na tom získávání informací, zpětné vazby, jak se to dá zlepšit, jak pomoct těm sestrám, jak pomoct pečovatelům. A toto chceme přenést samozřejmě i do našich dalších pobytových zařízení. V Jihomoravském kraji se tak otevírá cesta k tomu, aby se podobné inovace v budoucnu staly běžnou součástí péče i v dalších zařízeních. Honza Sadílek, televize Spolu.